Takže zdar, tady jenom BC Diablo, tady našeho videjka, dneska se spolu podíváme na pokračování našeho DLCčka do hry Bioshock Infinite. A dneska to máme na starosti samozřejmě pokračování. A minule nás uvěznil Sam, pokud se nebyl tu, tak říkala něco ve stylu vězení, že by to mělo být. Že to tady je uzavřené už tak nějakou dobu. Uvidíme, kam nás to všechno dovede. Ale to já už znám. Mám jenom tyhle dvě, jo. Myslíte, že to tady bude ve stylu ty píchačky? Jako bylo v jednice. To v Rapture tady jako skákat tímhle hákem, zajímavá volba. Easy peasy. A můžu tady nahoru? Ne. Housewares. That's where Cohen said we'd find Sally. The store ran trans. Tak moment. Já jsem myslel, že to tam bude česky. Takže už nebudu vědět, o čem mluví, jo. Jo, to jsou tyhle dvě budovy. OK. Myslíte, že to bylo předchůdce velkého tačky? Ten, co před ním jakoby utíkal. When did you come to Rapture? Oh, it was, geez, I guess around 51? No, 48? That's a rather large gap. Time. Life I had before. Sort of becomes a blur. 49. 49 for sure. Yes. Je, vy už jste tohle. Vy jste ti spliceři už. Kteří jsou závislí na tom Adamovi. Ty vole. Prvně byli takhle v karanténě. Tady musíme do mrazivé části. A jak mám jít sem? Že Elizabeth, jdete na řadu, jo? Zámek, prosím. Trail.
Wow. Tak sbíraj si tady pachlíče. A to mě osrna holí záda. 5 minutes later. Ha, lockpick. A odletěl ten mrtvej. Viděli nám most? Někdo. A mám kulometník. Ale vypadá dobře. Líp než v jedničce normálně. Tyho, jak je to velké tady. Tady totiž ani mapa není. Tenhle jako umřel jako... Can you open this, Elizabeth? On it. It's done. Tohle jsou fakt normálně záznamníky z jedničky a zabije se.
Oh. To by bylo. A jedno dostala ťavku tady ještě poblíž. No to už je jedno teda. A ten kout já nevím, kde mám. Ale nic, každopádně já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu rád za každý like, odběr, sdílení a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.